lidi, čau, zdravím vás, já Radžerm, jsem tady teď zas. A jsem tady zase, protože jdeme prásnovat šklíbu, jdem prásnovat olověnou šklíbu a já neříkám, že jdem prásnovat olověnou šklíbu, proto že jsem začal zase kouřit, ale že tady asi někdo, kdo se vydává zase s olověnou šklíbu, takže budeme pokračovat dále v dobrodružství s panem Helsingem. Takže lidi, rozhodně tady, tady to je Bob, to je hrdina právě, za kterého budu hrát, ano, ve hře Van Helsing. A tohleto je Lady Katarina, takže samozřejmě jdeme teď kondovaný. A olmená šklíva tam možná někde bude zas číhat, že vleze. Olmená šklíva, odstup se tady. No, tak... Hra se načítá, ano, hra se načítá, ano, dobré. Takže načtená hra... Kousek. Kdo se proboha tak hřeže, nebo co je ta krev? To je pěkná animace na čítání hry. Úžasná krev, ale... Pane bože, kdo si to dělá, aby se mi ta hra nečetla? Doufám, že to není můj počítač, v tom slidě. No. Dobrá hra, a já vím, že to můj počítač stejně tak není. Můj počítač je takhle zase v pohodě, ano. Tak, uděláme tady se strunu trošku dolů. No, to je. Jasné, mastermindy. Tady je se trošku překání hrdinovi. Ano, v cestě v postupu kam chci jít, tak má se to mindy. Na ten. Tak si nehle dělá. Když mastermindy. Mastermindy odstraně mastermindy, jo, je. Tak ještě tady ten tady kouká Max Peter. No jo, Spitr, to je, to je svůj název, Dementa, no. Já říkám někdy příšery ve hrách, nejří inteligencí, ale naopak demencí, jak dokážou naprosto úžasně lézt do cesty, tak třeba jako tady Mastermindy, Spitři, jo, všichni další příšery, které tady, tady dokáže. Vidět, to se dále se bude. Ještě dále se bude. Bude tady toho úžasného, ještě hodně. Tak, lezu tady nějaký kočky po těch stromech. Kočičko. Nějací radci si tam postavili hnízdo na tady tam pneumatiky. Tak možná se tam vybudou traktor, no, Reptile, combo, super kick detail, ano, tady ještě suit nádhera. Tak. Tak na mapě bude snad vidět nějaké to pokračování. Tady jde jít nahoru po schodech, tak půjdeme po schodech tady toho bousek víc, ale no, Van Helsing jinak, Bob samozřejmě to pro mě udělal, že ty schody vyběh, počkej, ale Bob, sakra, Bob zakopnal schody. Zakopnal schody.
Udělám zboga ještě více, no ale... A jdu za sebou příšery, ať se na nich rozsekají, to. Pojď za bubem příšery, ať se jim. A to jsou zas... Kopter? Zvláštní název. Vypadá to jako letající mini. A... je jich tu hodně. No, tak učíme, ano, letající mini, možná se zdáš. On to má ještě nějaký pojistý mechanismus, že... No, jako člověk se jako zničí, jo, pojde, prostě zničí, jo, teď. Vybuchovat, nebo co to bylo? No, jasně. Samozřejmě, tak jsem asi čekal. Ono se slovo, aaaah. Ono bude. To co děláš? To co není. A ještě nevědět čet. No možná se tady trošku zavání kupováním nějakých starých her. Kdybych asi promitrával peněženku, asi možná bych do Mortal Kombatu investoval, no, ale investoval bych do něčeho trošku jiného, třeba do něčeho Hellraiserovského, to Mortal Kombat možná i trošku je jakoby Hellraiserovský, že Hellraiserovský, Hellraiserovský, no jasně, Hellraiserovský, no. Oh yeah. A tak možná jak čím. Třeba já aspoň film Hellraiser, já jsem na něj koukal naposledy nedávno, tak přijde mi spíše tedy prostě úplně neuvěřitelně Hargagrovský, ne Hellraiserovský, no to je jako Mortal Kombat je Hellraiserovský a zase Hellraiser je Geigerovský. A Van Helsing to má, to je steampunkový, ale jinak, že ten je jako nejsem brutální horor, yeah. A má to hodně dílů, no, tak já nevím, kde sežnu ten zbytek na YouTube. Samozřejmě najdete, ale jistá. No, možná tady se to kruje, by možná nějaký zmrtvý vstali. Teda nějaký ty palí anděle vstali třeba, no, tak to je jedno. Takže anděle se samozřejmě snaží přijít k sobě různě. Mákladí, můžeme ničit. Hej! Oh, vlčku, vlčku, vlčku. Máš tvoj čističku, mačku. Trmí moci, ale aspoň vím, že Bob, který poky dává snadno, že dává snadno, velké ničí snadno, snadno jíčí, mojíčí, rozseká. Já budu dělat wow věci, wow si dělají, wow. Si dělají, wow. A teď jdeme, teď jsme dělali nějaké... Budu vypadat i na tom černu, takže... Co dělají teda smrňovi? Já se až někdy divím, co oni si nepřátelé teda... No, nepřátelé si navzájem toho moc ani tak nedělají třeba, no. Tady nemám třeba nějaký mind control jako ve spisku tady, aspoň aktivovaný. A nepřátelé, já se někdy divím, co dělají třeba tomu hrdinovi, nebo... Jako někdy prostě, co dělá ten hrdina nepřátelům, to je úžasné prostě. Jako oni se dokáží, že... Opravovat mám zájem. Někdy, jak to vypadá až tak komicky, jak je třeba grafika tak nastavená, jak to vypadá, no zajímavé prostě. Je to zajímavé, ano. Yeah. A to je ano Force, myslím nějaký film, ne, ano to je hra, no, ale tak já strategie tyko hrát nebudu, takže ne. Že? Takže co že? Jenom mě poznají, že jsem nespal? Jenom mě poznají, že jsem nespal, jo? Tak na zdravení tak si mi. Oh, baby, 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 baby,
jako se demence. To je nějaký demenťák, tady se už trošku hraje, no. Připadá mi to jako nějaký posel demence, který se jde ozvě atmosféru. Dementi nebo ozvě atmosféru. Takže si mu připadat teď tady v těle skalíští s nějakým teď vrakem. Ano, to je nádrž, no, jasně. Jo, hraju Chris sám, svůj flétý. Ano, svojí flétnou. Speciální, panou flétnou. A, tak vypadalo tak, no. Ono tak vypadalo. Vypadalo nebo nevypadalo. Já nevím, jak to vypadalo. Tak mi to připadalo, že jak jsem tady jako šel, no, tak už to nebudu dělat znovu, ale... Kdyby se připadal... Pak prostě... No, jako nějaký krysař, že tady je teď Van Helsing, že to není krysař. A možná by to... bylo by trochu hodné, kdyby tady třeba... Fet na zní, oh yeah. No tak, to zná, ne, ten to neprovází, jasně, chci být krysař, já vím, jasně, chci být krysař, no. Protože moji hře je prostě takový ten, no, a tak tady můžu nic prostě nějak dělat, no, tak je to. Prostě můžete hrát flétnou a dělat ale možná, že jsem na tebe vůbec upozornil. Já dělám příš svoji hudbu. No, a jo, že já jsem chtěl říct, že jak je tady ten, jasně, ve Van Helsingu je tady ten motiv toho Van Helsinga, no jasně, to dobré, třeba Van Helsing je skvělý, yeah. Very nice, very nice. Ale hlavně Van Helsing, a bych řekl, že by to chtěl možná krysaře trošku, ne? Nějakého krysaře. Ale, že rádi moč, no. Moraď rádi. No a... Mám hrdina právě tu pěnou masku, že ano, tak se nepocítíme, to je na co. Protože mu chcem vypalovat třeba za nějaké ty duchy mohu získávat třeba speciál. Třeba speciální nějaké bonusy. Ale jasně, tady je teď jasně vidět, že já se potřebuji dostat někam trošku na... No už tady nebylo nějaké ano, ne, nějaká systémová hláška, že ano. Tady nám to na té příčené vidí. Blitzpower! No, tady nasadili baní prdě úvěrné detků. Baní prdě útočí. Prdíte, ano. Příšery, ha, to je jak přešně. Šery veš pryč, šery. Monster šery, jo, je, monster šery útočí. Já to zase předáčí, že ano, jestli nějak staví, ano, otáčí, jasně. To by byla škoda si tohle nenatočí. Monster šery útočí, šery útočí. Ale teď mají pomerančový, kdybojí, vlastně, no, počkej, oni tady nějak moc vyskují. Ale jo, jasně, slidivo, oni nepoužívají střelivo, oni používají slidivo a slidivo. Doufám, že nikam neodejdu. Tak, pojďme. Příšery monster šery. Hele, dneska se jí vzal ještě další. Breeder. Nice. Příšery tu. Hrozně moc. Já jsem nepolušený. Ani příšený. Když jsem nevypije, to by byl asi nějaký démon upír, kdyby
vysálo třeba zombíky, prostě pustí proti musí vysávat, no ale samozřejmě, že Blade se by to byl schopný, ale já vím, že tady třeba tady chubožnice, tam asi moc krve není, to je spíš nějaký sliz, tak přišeli prostě přišli na to, že jde vysávat mana, tak té many tak nezůstávají, že si navzájem vysávají manu, přišeli a hrdinové. A hrdinové nestíhají nikdy pít elixíry prostě, a samozřejmě přišeli vysávají i život. Já kostka magii zasíčeně. My si ho přesně říkali. Vlastně si umrím. No jo, duševní strana úplně, duševní strana, co? To se úplně nevíte, co? Co se tady, mám tady bude mě dostávat duševní strana. Já jsem ještě nějak nepůjdu zrchoval nad tím, co je to za mané vůbec začlo, takže prostě. Energie s příchutí třeba šestek, ne, nějaká šestkovice, kdyby to bylo. No, prostě, když je třeba nějakou šestkovice, když to přijde nechutné, že na tom myslím vůbec, ale prostě, když tak říkám, že si nám třeba chlast, že jako koukám tak na ty šestky, tak než to jako skutečně, ale prostě já tak koukám. Honí se mi v hlavě úplně opravdu zvláštní abstrakce, úplně energická prostě, že ty švestky, že to je jako nějaká energie ze slunce, jo, že to ty švestky nazbírají ta sluneční sílu prostě do ty slivovice. No a že to napalm red slunce prostě žlutá síla, že je to. Úplně nejúžasnější, žlutá síla, žlutá síla. A jak to, že přišel teďko nějak posilnil, hele. A samozřejmě, že to nastává problém, ano, příšery, jak můžeme být tady začnou opravovat, samozřejmě, takhle, neříkali jsme si tady úžasnou věc, že elixíry, pokud je hrdina tedy, je, tak to je zvláštní, co byste neřekli, jak si to má totiž jakési zpoždění právě úplně zvláštní prostě. Já na to tak jako kliknu, tak já go. Ale asi to musí být nepříjemné, asi každopádně, možná hrdinové to mají nikdy nepříjemné, ale prostě to zpoždění tam je, takže pokud chci tady jako prostě jen tak si tady stát, jako podstat prostě a dopíjet tady, maličku zavrnu, tak ono to prostě jen tak nejde, ono to má tady ten kůram, on se hrdina asi těmi elixíry nesmí nějak přeutrávit, takže prostě pokud jde o to, že on jakoby pije, tak prostě, že se tady dávkuje, tak nějakou šarašnici, co dává zvlášť extra, tak je to možné, že prostě mu to nejde jen tak. A příšery, ale kdy přiběhne nějaký Bambi, to je furt samá zhruda, samý hlusný člověk, z nejrůznějších blát a bahem na zajíci. Nikdy žádný kolu mami, jo? Nebo asi bych uvítal tady trošku, no, já říkám kromance, říká se tomu třeba černá magie, no, tak možná jo, ale já si myslím hlavně, že by to chtělo, oh yeah.
Jak jsem říkal tomuhle, Oraculum Or? Hele, nějaká zvláštní ruda je tady, zvláštní ruda. Tam ty meším párci, jak jsem to sbíral, ty byly úžasné. Ale jinak, že by to tady chtěl fakt prostě úplně třeba ty chodící kostry, zombíky. No, asi si najdu dobrou snad nějakou jinou hru, kde něco takového bude. Takže, jak vidíte, od nějakého toho krysaře, nebo nějaká těch krys, jsem tady přešel nějaké si ty nekromání. Tak, tady řádil nekromancer to, nebo to nebyl nějaký nekrylátor s létnou, ale nebyl nějaký nekromán. Tak to asi kolem se nekromanty nenechat, zase si tady zvrhli příšery, nebudou ohrožovat boba. Ovládají demence, ovládají demence, musí prostě jít bojovat na pospas, tím druhům prostě se obytlí pro své druhy do zadní stánu. Jak bych chapat do příšer. Co bych s těmi příšerami, jak bys to mě nemohl pobývat? No, jako, to, no se, no, je. Tak, nebudem se řešit nějaké pobývání s příšerami, které mají možná ještě empatické sklony a čtou myšlenky. A jako jen tak hodlají prostě, že smysl nebo co, že to je jako nějaká, že se vzničou nebo co. Jako, že to hrát jako hru, na to a příšerou, je. Jenomže třeba kluky to asi nemusí nějak moc trápit, že ano, prostě, když třeba pana vypadá tak, no tak, že bych říkal třeba jinak, to jsme líbí, já nevím, prostě, já jenom, když třeba řeknu, že když prostě, třeba tady narážím na nějaké muže v železných maskách, tak jestli třeba tady připne nějaký klobouk, no, protože v Torčevičné ulice je to mladá, nevím co, jsme tam už i těch teoretických kukel k těmu kanonům, k těmu zaklínadům, a těmi hody a museli být nepoznatelný až za těmi příšerami a teď to je kukle bombardovat. Draka, nevím co, jinak se musel ničit, ne. A tak mě štvá dis, no právě, to jsem neměl moc rád, to neměl moc rád, no. Dis samozřejmě, velký leprodráka, no, chodící žele, no. Které má v sobě zapuštěné kosti a chodí si tak prostě ze stejné stranu. Když mi zní to drák, tak vyráš se, ten je známý. Ale prostě drák, no. Ale, dis. Je to prostě nějaký můj mervídek s kostrou a jo. Jo. A já jsem hlavně nazbíral hromadu věcí. Hromadu věcí, takže jdeme se podívat, jestli je tady nějaká užitečná móda samozřejmě. Musí to být skloubené, tedy nejenom, že to vypadá dobře, to, po té stránce to ani o to tak nejde. A jestli by tady bylo spíše něco tady, co by toho hrdinu trošku povýšilo za snad ty příšery. Hlavně, aby to vydrželo, aby se příšery opět zase blesku rychle nepřizpůsobili a začali dělat na saky a začali někam srážet. No, možná je to nějak udělané, aby hráč trošku akčinil a tak asi jo. Ale
žádnou úžasnou věc jsem pro hrdinu nenašel, zbývá mi jedině to, že musím se podívat v Lady Katarině, jestli tady bude mít něco tento úžasný duch. A ona nějak už postrácela nějak na těch svých barvách, ona byla předtím tak zářivá, zlatá, vždycky se proměnila v toho černého ducha, v toho ďábelského, demonického, schapadlej, všeckého. A to není nějak mocný duch, no, vlastně to není moc mocný duch, no, i když má nějaká ta, ještě bych řekl možná lesní, že by byl nějaký, že to je ta dřáda, a já nemůžu přijít čer. Tak si když mě držíte, odpovej. No tak počkej. Tak. No ale ona tady ta, já, jak jsem ji podíval zblízka, vypadá spíš jak nějaká, to nedává miny. To lidi, který dostala tady podádě zabrat. Ale... No prostě vypadá jak nějaký posel temnoty spíš, protože jak má nějaké ty... tak strašně designově pojaté ty zdobení, jakože vypadá spíš jak nějaký vějíř, nebo chapadla jsem říkal, že to byla předtím, no tak mi jako přišla, ale... a já to jsem tady v nějakých těch jejich co tak... A oni tady lejou nějaký ten svůj heal, nebo co tak... a já v tom nemůžu stát. Takže baronky si tady udělali nějaké brouzánko a co mám dělat? Baronky, nebo cože to je? Tak tady nekromancie přišla k nám, zavítala k nám a to je krása, no jasně, nekromancie je třeba. Ale hlavně, víte? To jsou baronky, to jsou duchové, oni tady nechodí jako kostry, že by se nějak odalovali to je na kost, ale prostě jako duchové tedy to jo. A doufám, že už znám duchu ono tak zvlášť útočí, že se dá to stupně, tak se jako někam snaží odplout, to zvláštní. Jak já bych si to v té hlavě asi vzal, já nevím prostě. Tak jdeme pokračovat. Skatermind! Zase nějaký demen zvučného jména. Doufám, že není na nějaký elektropol, tady ten... Dementobot, no vypadá spíš trošku jako chobotnička z Matrixu. A já jsem nad Matrixem tady přemýšlel za trošku. A ne nad Pěstkovičí, ani nad nějakými zádračnými houbami. A ani zároveň s tím nějakými šaredinými přísadami, třeba nad Dormanem a nějakými nespířími křídy. Ale prostě... by tak prohnalo na hlavu, tak jako nákladní relax. Prostě jsem si říkal, že dřív jsme třeba ten Matrix na interiér. Takže Matrix tady trošku připomenu, no, že ten Matrix tady budete mít ve videu, tady asi patrně zmíněný a samozřejmě budeme se všichni připojovat k Matrixu, jasně. Doufám, že se vám u Matrix bude líbit a hlavně, že jestli pokud jde o to, co jsem si přesně myslel, takže je samozřejmě možné najít nějaké ty hry o jakýchsi těch urbanou mází. Že Matrix je urban fantasy, že jo, takových těch chlápcích, těch smokingách s těma katanama. Jak běhají, jakoby po těch nějakých mrakodrapech tam skáčou a vždycky jsou naštvaný, jak tak buchají do toho betonu, až to ulítávají ty díry někam pryč. Ale to je fakt tak po těch různých programových zákonitostech porušovaných. No a je to vlastně cyberpunk, že jo? Že je to cyberpunk, jasně.
je to cyberpunk, no je. Cyberpunk, no, asi trošku se tam přehání s tím rakodrapy, možná to je cyberpunk. No, když se tam připojím vlastně z tebe si z té lodi, jak vylítají v těch kanálech, když se tam připojí. Tedy, no, právě jako Matrixu, že ano, který od nich zvlášť, že vlastně, jasně, ty lidi jako fungují jako baterky a oni tedy musí si do toho Matrixu připojovat právě z té svojí lodičky vždycky, anebo že mají tu hlavní základnu ty lidé tedy na ruby, že jako v tom jádru, no jasně, no jasně, tam mají tu základnu. Já jsem normálně říct věřil, že nějaký ten Sion, no, prostě to město, kde oni mají ty počítačky, že něco takového. Snad je, ale že tam byli, myslím, krtci nebo nějaké chovotníce. Ale já jsem jim říkal, že tedy tady ti chapadlo lidi, ty lidi nepřátelé, ne ty lidi, ale tam ty chovotníčky, že vypadají jako z Matrixu, no. Trošku. Ano, s tím Matrixem asi trochu zápasí, já jsem hodně. Ti, kdo znají Van Helsinga, možná znají Matrix, tedy asi, já, musíme jít těši, musíme mušketýry. No, mušketýry, já jsem nekoukal, jak jste ti nějak jmenovali, když je pozbírám aspoň tady tohleto, jo, zase nějaká ruda, Orichalcumor, nějaká ruda úžasná. No jo, ale co, tak já se jdu podívat, jestli natáč. Jo, dobrý, v pohodě, natáčím, takže snad mi to nebude zase nějak vypadávat. Já, jak jsem se na to takhle jednou koukal, tak se mi to pak už nepodařilo moc vracet, no. Takže tam jsem něco vynechal. Takže když tak jsme nechce, jsem byl, to tam nevidíte asi, kdybych to nějak získal z příkladky, ještě dodatečně, to ne, to nejde, ale asi, kde si ty zvoníku kvasy, kde je ten zvoník, až tady kočičku, pojď, pojď si pro kočičku, nevím. Nějaký způsob společného, to je jedna varianta, no a ta starší varianta je samozřejmě to, že Van Helsing, když to ten známý Van Helsing, no, že oni pojď na to měli nějaká ta práva, tak samozřejmě tady u toho Van Helsinga to prostě už neplatí, takže oni mohli to jméno tady použít, tak jsem se to nějak doslechl, že to tak je, a prostě tady Van Helsing, tady tak ve své podobě zavítal k nám, no. A teď vás tam monitoring za ně hrají, já jsem se tam přistavoval, ano, tak já to ještě připomenu, Rajgen, no, teď to je hrně na blok, to je Lady Katarina, a jenom doufám, že nahrávám, no, asi nahrávám, tam to je nějaký extra monstruzní, kapatující květák, jasně. Nice. Takže fajn, že tak, můžeme. Když jsi nějaký z těch milosti, jako když to se nějaké blahorodí a z těch milosti dávají, tak se tady bude příšery. Budete příšery. A jdeme, ničím hezký. Já si doufám. Tak já nevím, jestli to důvře, protože nějaké, já nevím, možná nějaká svátost, no to není jako svátost, ale já jsem říkal, že to je nemrtvá baronka, ale to myslím, ten duch, ne, to není nemrtvá baronka je tady, ano, opět, nemrtvá baronka je tady, a teď to je bitter count, ne, no, takže tady je to pojmenované dokonce ještě nějak jinak, že to je spíš ještě něco úplně jiného, ale takhle, kdyby to byla třeba nějaká ta lesní nymfa, tak já neřeknu, no, kdyby to bylo prostě
prostě nějaké stvoření své. Tedy jako lesní, no to není, ale jako hradní paní možná, že to je, no, takže to je, no nevím, co to co prostě, prostě duch, no, Lady Katarina, to jsem myslel, jo, že to je Lady Katarina, no a ona se takhle pro mě je právě, že na sebe takhle bere tu hrozivou podobu, hm. No co, au, tak pojďte příšený, nevíš, mi chybí možná úplně kro nějaký ten postup, že by to mohlo pokračovat zase samozřejmě nějak dále. Nějak já tady ještě jenom podotknu, že tady prostě já ty své hry jako tady sleduji, jako jo, a no, tak když třeba koukám na ty aktualizace, já nevím, předtím mi třeba Van Helsing nešel nějak natáčet a oni to aktualizovali, tak teďko mi to tady nádherně šlape, ano, šlape. Prostě je to skvělé, nádherné prostě, jak se tady mohu natáčet, že to je zvláštní a potom ještě je ta stránka právě s tou realitou, že prostě zakupávám jsme tady tady a to pro jiné přátel. A jinak tam ti nepřátelé, jak jsem říkal, že to bude něco úžasného tady, jak tak vypadalo, tak mu tady bude úžasné. A spíš by hrdina odměněn, možná tím, co z toho nepřítel získal, nevím, co nějakou radizu, co slyšíte, tady toho mezi nepřáteli, protože oni tady vlastně nepřátelé, tak mi ho vyklí nějak, nemusí být, to uvidíte. No. Tady takhle to zopakuji, ale já jsem se tohle tady dočkal už samozřejmě. Vy to víte některý, víte, no prostě ve hře SpaceX, ale to je samozřejmě trošku hra jiné podstaty tady. A hra SpaceX je samozřejmě opravdu celegrační fakt tím, že pokud jde tedy o nějaké čachrování s prázdným prostorem, tak ve své podstatě samozřejmě je zase ta hra tak nějak nádherně vyplněná tu dekorací, no se kterou třeba nejde nějak nic moc udělat, můžete tam najít larvy ze 50 a samozřejmě Alienova, takže ti tam jdou samozřejmě porážet a to jsou nějací ti nepřátelé, kteří jako to prostě dělají, no ale přece jenom to ale, že jo, prostě já je hrál, no, SpaceX, jo, já jsem natáčel ten průchod skrz hry a dotočil, no musím říct, že je to ten hra. A jak ty hry tak sledují, tak když se tak aktualizují, no, tak to je super, že to tak krásně funguje, že se to dává tedy hezky do pořádku, no to je krásné. A co já vím, tak prostě není si příšery, hej. Jo, já jsem říkal, že nějaké ty hry s tím Matrixem jsou, nebo nejsou, protože já jsem říkal, jo, myslím, že já jsem říkal film Matrix, jasně, jo, že on je ještě jedný Matrix, no, tak to je jedno. Matrix, já jsem ani byl v kině. No a dokonce ten Animatrix, ten jsem měl půjčený z půjčovny. Ale, jenom to, že... Platně, no, tak teď Junior to tak krásně les, no. A to je to nějaká zvláštní příšera, to je ta baronka zase, no, ale ono se tady nějaký příšera, který je jako ta baronka, ale není to červené, takže vypadá barvně jinak, tak je to v pohodě, no. Ale, myslíš, že to Matrix jsou? Co je to vlastně Matrix? Já jsem říkal film, ale co znamená to slovo mě zajímalo, když je to slovo, tak to mě zajímalo, co to je tedy, jak si dát... Třeba vysvětlit Matrix, no, že to je film třeba kultovní, to je jako, že to je jedno z těch možných vysvětlení, jo, ale prostě já jsem chtěl řešit prostě, co je Matrix třeba, ne, jako zase podle mě nějak vyslovený, že bych řešil vlastně náboženský systém, to ne, ale prostě tady
že prostě, rozumíme si, jo, jakože prostě, když to mezi řík si jako film, tak co tam má dostalo, no, ale prostě, že to je jedno, tak to nebudu řešit, no, prostě, chtěl jsem říct, že samozřejmě nějaké ty hry, jako by, tedy na téma Matrixu jsou, ale na téma spíš, které jsou stvárněné vysloveně podle toho filmu jsem chtěl zmínit. To jsou nějaké Enter the Matrix nebo co, a tam samozřejmě hráč může hrát za toho Nia, že ano, že ten Nio tady. Jako... Je ten vyvolený, který zachraňuje tady ten... lidskou stáj, že ano, které tam mají ty roboti, že mají ty roboty, tady ty lidi jak zvířata na tu energii prálidskou a ty roboti tam sklízejí, hrabou to tam prostě a teď tam lezou ty různí brouci na tom všem, no. No a prostě Neo se rozhodne, že teď zachrání, jo, že zachrání, že to je volný, že zachrání, jo. A tady nemůžeme jít dál, no ale je vyvolený, no, tak potom asi někdo vede správně, vědma, ano, vědma. Já jsem právě chtěl říct, že Lady Katarina je tak trošku jako ta vědma, no, že to je jako tady, to je ta bohová, no. Jako ta vědma prostě, a jak to, že tady nejde jít nikam? Tady je pořád to žluté kolečko rozšiřující se, ne Lady Katarina, já chtěl jí prostě vědět, tak se jí dostanu nikam, ne, no. Ano, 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 dostanu se tady nikam, ne, oh, je, tak tady to bylo, no. Jasně, jasně, já jsem získal postup dál. Je. To pustíme si nějaký jungle. Pustíme si jungle. No nic. Jdeme do nějakých trošku jiných výšin, že ano. Tak jo, to jsem rád. Takže nepřátelé se tady k nám konečně doběhali. Jasně, po těch zapadlech a ještě jde tady ve vzduchu. Tak ti v tom vzduchu zakopávají. To je dobré. A hlavně... co třeba... jít za příšerami tady, jasně, tady to pokračuje, jdeme napadnout příšery, a teď jsem tady já, ten kdo utočí, ano, ano, ano. No, tak utočím, protože já jsem dostal jako takovou zvláštní chuť, jako ty příšery ničit, a páně ne. Protože mě to samozřejmě jo, já oni, že příšery mají v sebe co takovou účinnou kořist, no, protože já je nevím. Nelíbí. No co? Já mám lidi pustit třeba nějakou úžasnou hudbu. Víte, jak jsem skládal ten videohouse, mám tam album YouTube. Mám tam album YouTube a já za chvilku zase začnu povídat o svém kanálu a ne o nějakých filmech, prostě o nějakých programátorech na meskalinu. Ale... au. Začnu vám povídat o svém kanálu YouTube. Ale teď vám musím povídat o něčem trošku jiném, o něčem trošku jiném vám teď budu povídat. A to o svém albu Razer YouTube. A jo, o tom budu povídat. A víte proč? Protože já jsem tam chtěl skládat videos, ale ku podivu se mi velmi podařilo složit zase něco naprosto úžasného, ano, já vím, ale prostě to něco, co prostě není vysloveně videohouse, no, ale třeba se k něčemu takovému někdy nějak doberu. A hlavně level up, takže level up, aha, to je dobré, ano, no jestli je to dobré, tak co? Mám tak tady kdyby teď nás měli bojovat, jasně. Takže nejdřív vyřídíme nějaké tady ty lehdboty zase, tady ti vlastně rozplácají mu šance, takže... je, trošku rozsikáme. Jsi hodná. Kde bylo proleto více než dost, tak prolejeme zase trošku šroubu. Hahaha, šrouby tak šrouby, dobře. Robote, já ti tak navrám tím, že až tam ten zásadní končí výběr, tak... To budeš vysypat jak hodiny nadržené kukačky. Tak, jdeme tady trošku nastavit hrdinu, což?
Takže. Jdeme ještě tady. Oh, teď se nechci přidávat, to nebudu přidávat, ale jdeme přidat tady do vlastností. A teď ty umožňují tady ty vlastnosti. A když se nám první bude možné zlepšovat, nejde nic zlepšovat. Ano, takže rezistence má teď hrdina navýšené, to je skvělé. A variable perks, takže už to je přístupný nějaký perk, no, a co třeba, tady nic tady vybrat, no. Schlarigon, Sirenman, a já už si nepamatuju, co dělá, no, asi se to podívám, jo. Nějaké, tady mám teď samé nějaké ty perky na získávání, hlavně těch úžasných nějakých bodů. A tady máme ability point, skill point, získává za ty... Tady už tady má nahromaděné perky, že to je prostě příšerné. Ano, bude, ale to bych mohl použít. Kocourek, já měl. A já bych to bude použil... Že... Pět bodů bych získal, ale... Je, yeah, to body. Takže to vyšlo a 5 selling price. Oh, někdo mi volá. Scháním někdo. Selling price, no, že u těch vendorů, tam u těch obchodníků jdou ty ceny o 5% dolů. Ale... Essence cost for created components, oh yeah. Oh, a to je, jo, tak to bych pořídil alchemistů, že by ho to... skládání nebo vkládání těch esencí do těch věcí, že by to stálo méně hrdinu o 10%, ale no, pak tady efektivnost hlaviček navýšená o 20%, tady zase šance na nacházení magických věcí z Kavenděru, no, respawn, cooldown, tady Katarina, jo, že, o 30%, respawn, cooldown, tady Katarina, že tady Katarina, jak to je, jako, když jakoby zmizí, aby se mohla tady zotavit, tak ona se tím jakoby rychle jako vrací na zpátek, ale to je dobré. The first attack has a 5% critical chance against every enemy. No, že ten první útok proti každému nepříteli má o 5% větší šanci na kritický zásah. Oho, tak to je úžasné. Ale ne, jenom to alchemistu, myslí by to vkládání esencí, no. Pak bych dával třeba... Tak to je Katarinu bych mohl taky použít, samozřejmě, že ona by se tím tady respawnovala rychleji. To je dobré, ano, že ona tomu hrdinovi jakoby si dobře zpomáhá celkem za to, takže... by ho mohla aspoň lépe chránit. To je jasně, úžasné, ale jo. Tak to... The first attack has... Jo, to je ta šance. A to bude 5 bodů, no. A že by bylo levnější nakupování, to je dobré, no. Ale já dám tady tu alchemistu. A ti hrdina alchemista. A nebo tu Lady Katarinu. No, tak proč ne? Tak když tu Lady Katarina hrdina mi pomáhá. Takže... A teď to naučí tady tenhle perk. Ano, in English, please, learn me some perks. Very easy peasy, přidání perků. Takže jdeme teď udělat... Tedy... Lady Katarina teď jako tak kouká, jako že tak přesíle nebo co. Hele, bude dělat do toho meče, no, je. Meče, no to nejvůjme, jo, mora, jo. A hry, já těmu dokáže plásat, tady jsou hodně mouchy, samozřejmě. Ale... jdeme tady dále. Tady nahoru budeme. Tady nahoru. Hele, teďka tady není růžová, ale tady ty střely jsou si ty nepřátelé. No i když tady máme sem, který je přečil do růžovosti, ten vrhá nějaký úplně růžový plavenek stále. Ten je úžasný malý sing, ano, Bob. Tady Bob konkrétně. To znamená tady ten malý sing, za kterého hrají, já radím. No. A samozřejmě tady ty růžové plameny, jako vychutnávám, vidíte, ano, že to zvládne, prostě nájde. No, tady mi ničí, tady tohle, za vodníka, tady Strongman, tak, vzí vodník Strongman, ano, to je ničí.
Tak já jsem zničen, já jsem zničen. Vodníku, vodníku, vodníku na hrášku, já jsem Kopej do hry, máš myslím nějaký horinky, jo. Když bohu. Tak, jak to uděláme teď? Ano, půjdeme do základny. A tady čeká nějaká nová maska. A arcane mechanic only. Only you. No to je hrozné, to je hrozné. Arcane mechanic. Ale meč, meč. A nějaký úžasný. Tak aspoň to. No tak meč úžasný, teď máme říkat tady ten starý, co? Ten bude užitečný, ale on tady někdo po nás střílí, kdo tady tak střílí? No a hrdina má ty meče dva, tak on je má v původu v rukách, no vypadá to krásně, jak, jak nějak nádherně zdobené. No to má jak nějaké poháry ty meče, nebo co, to už to ne. On má jako nějaké meče, že tím propíchává ty lidi a že ti upíři pak jako pijí tu krev, no to je příšerné. Ale... sakra. No nic. Se z té hry, ale tak dobře, jdeme tady odnes ty věci. A ten starý meč dáme lidi Katarině. Tak to je mě hrdina. A teď on to nebudu řešit, jdeme to řešit v základně, o tom si ale nějaký... nějaký ten... Co budeme se dělat? Co budeme se dělat? Uvidíme. Uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat teď krásně, nádherně, na základně. Jestli tam bude nějaký úkol. A vidíte, vidíte lidi, zatím kosím ty nepřátelé, ničíme. Rozbíjeme mu lepky, propícháváme. Vyjímáme místnosti, stříkají všude možně. Ale... prostě... zašel nejradši... bych si tady dal... asi... buchtičky se širou. Jo. Nebo třeba šišky s mákem. A nebo soupečnou strohankou. To bylo dobrý. No nic, tak to, to přijde potom. Samozřejmě, že to čekání, to myslím na kraviny, když bych těsně čekám, no jasně, že mě napadla kravina, no. Já vím, že je to dobré jídlo, jasně. Já věřím. Já to mám také rád, ale teď musíme jít tady prodat tady ty ptičnosti. A vypadá to tak, že to udělám asi tak, že... jasně, co všechno by šlo tak použít. Tak a začnu uvedit Katariny a tady ty zbytečnosti, ten nic máte u sebe v komentáři napryč. Ale vypadá to... no, možná... tak rozhodně si dávat protection nebudu. Dvě věci, všechny musí pryč, tak no, vypadá to tak, so. Já jsem pod jednou, to co se mi líbí, to když tak naházím na zem vždycky, já nebudu to dávat ani k tomu Zingway. Ale prostě to naházím na zem, co chci, a potom to prodám, ty zbytečnosti naraz, ať to nemusím jak řešit, takže ten match, který tady na Amerika tady je. A je to pro ní aspoň nějak užitečné. Ale ona měla dokonce lepší meč jako Hansi, Lady Katarina, nebo to byl nějaký jiný. Počkej, kde je ten meč? No jo, ale ona měla nějaký dobrý, ale... no tak já se podívám, který z nich má ten lepší. Může tam, nejdřív pryč, tak. A co bude
řešit až potom. Asi má tady dobrou výzbroj. Ale hrdina, jo, ona má. Ale jak to, že pro to hrdinu je to nějak užitečné a pro to jedu Katarínu je to nějaké jiné. No, ona má ty meče, tam ty obrovské ty čepele, to bych tady chtěl vidět toho ducha, jak s tím řádí, no. A jo, tak dobrý, já to nechám tady takhle, to je jasné, že hrdina má lepší. Hraju za hrdinu, ale ne za hrdinu Katarínu. Prováším trivialitu. Hrdinu mi patří lepší zbraň. Ten prsten bych jim udělal, ale třeba jí bude k něčemu. No. Přichází tím trošku nějak o tu schopnost nižšího řádce trošku 16 bodů. A co? Třeba je... Chtěl bych je protection. O 25. Tak je. Dobře. Jo, já tady mám prodínut ještě tady ten zbytek, no, tak jo. Pěkná protection, hele, ale od levelu 29. A to budu čekat ještě level. No jinak hrdina mi se tam otevřela ta možnost té hry, ta speciální, tak já nevím, že... Tady nevím, proč bych tam neaktivoval, kdyby to šlo, tak bych tam aktivoval. No mě by se ta možnost celkem líbila. Tedy... Je to dost možné. A... Co třeba... Aspoň to polepšit tímhle. Tady to už ho polepšit, no. Tady Katarina... Tady jim taky bez tak nějak nezamává. Nějaký to prostě nepomůže, ale tak aspoň jdeme dát tady s... O, tady to všechno jdeme dát pryč, no. A... Tady se mám projít Katarinu prstem. Třeba... Třeba to něco znamená. Tak tady Katarínu mám tady potřebuje prsten, tak uvidíme, jestli... Jestli... I k něčemu bude tady, že ano, tady Katarínu, no, tak uvidíme. Takže protection, tak to dá použít. Jasně, a hrdina může používat tady ten prsten? No, nějak to k něčemu není. Tak... Tak nic. Tém. Uvidíme, jestli by šlo. Já vím. Jo, tady je něco kupovat, ale počkat, je. No, to ne, ale tak kupoval bych. Hele, tady to zbraň, to pistole. Magic Rifle, ale... Au, nebo to je jen assault, mušketa, to je nějaká mušketa dokonce, ještě z těch, šmaré, no, šmaré, no, tady je to výrobce, no, dobrý, tak. Ale, moment, ale esence je konečně nějaká, critical hit chance, třeba esenci pořídit, to chtělo, no, nic. Nic. A hlavně... Jinak... Můžeme jít asi? Dále. Že... Ano. Tady nějaký otazníček. Tak se jdeme na to tady podívat, jak by to tak mohlo vypadat. A asi... Od Orikánum Shipend? Což je? Orákulum? Je. Jo, no jo, tady zase tady, to je magický, ona tady umí ukazovat ty hole, nejenom hole, má na sebou hůl, no, má na sebou hůl, tak kouzlit, jo, ale, počkej, jo, to, no, ano, hodná bytost, samozřejmě, takže vypadá to, zblízka tady tohleto, no, jako co děláš, jako to pánka, jo, dobrý, a ona tím, jako tak má, no, má na sebou, nějakou kouzelnou hluku, to je jako nějaký ten, asi řekl bych, rozštípnutý strom a do toho zarostl kámen, tak to je zajímavé samozřejmě. To je jak nějaký implantát, to je jak nějaký implantát do stromu, že on tam ten implantát do toho stromu jak nasadil. A samozřejmě neříkám, že tady nějaké ty nasazovací šperky, nebo ty rubíny, co je někdy ve hrách, nebo esence, že to jsou nějaké implantáty. To je
vylepšení zbraně, že jo? To kdyby si to hrdina dával někam třeba na ruku, nějaká chaperu, kdyby si tam přidělal nějaké ty pijavice nebo to, tak to by byly implantáty, to jako chápu, že to by bylo určitě něco úžasného, no. To by byl prostě osád. Zero lékař možná, jak by to bylo. A nějaký, ten, jak se to dá, alchemist, ne, počkej, co? Jasně, archemechanik, no a ten, no, traumace autoruk, no. Traumaturg, no, jasně, traumaturg, to jsou ty dva, nějaké ty dva buildy, za které tady je hrát, tady ne buildy, ale vysloveně ty, jakoby ty charaktery nebo klasy prostě, ale já tady potřebuji něco okouzlit jinak, ty meče, takže jdeme vyzkoušet na ně dát nějaké okouzlení, vyzkoušíme, jestli to našli vár vody a jestli tady něco půjde s tím udělat, a protože zase 5 kritik damage procent, no jo. Ale to není šance, to právě musí být šance, ono je to 25% critical damage, to je, že ta kritická damage, když ji způsobuje, takže je účinnější, ale že to nevyvolává to, že má na to, že to kritickou damage způsobí větší šanci, že na to má větší šanci, že to způsobí, no, tak to je škoda, ale mohli bychom ještě něco kouzlovat, chci takhle ještě něco okouzlit. No, tak tady ten štít bych připravil trošku dopředu, že okouzlím. Oh yeah, a on získal 87 item defense navíc. Ale, jak to, počkej, to je nějak minus? Takhle. No, Relika tady díky tomu získá ten hodně vysokou branu. No, hrdina, ten jak si to vyzvolí přeči. A nic. A stejně. Tak. Já bych řekl. Fulminating Magic Power, no je Fulminating Magic Power, pane bože, jsem to řekl za slovo, to je nějaká technokomunistická zkomolení. A jo, tak jsem to právě řekl. A jo, tak musíme žít, teď vyřešit ještě nějaké ty úkoly, se říká tady, jo. A jdeme do pozbírat zbytek těch věcí. Takže musíme jít za rozšiřujícím se žlutým kolečkem, takže rozšiřující žluté kolečko by bylo někde tady, ale přijeme, bude asi teď důležité vrátit se zpátky do akce, takže jdeme. Modře označená destička, tedy s nápisem lokace, samozřejmě kam jdeme. Tak ona je odlišená modře, tam máme jít, tam hrdně otevřel port, tak jdeme tam a tady budeme právě teď moc v klíčku. Řešit nějaké další věci. Tak co, jdeme na to. Monsters coming, ale jenom to. Tady to tady asi připravila do boje. Já tady obstojně seká těmi mečemi. Tím si navýšu tady velice dobré. Zdování, ale Medika tady aby vlastně potřebovala něco. Jo, je, nějaký věci v té truhle hlavně tam, ale no tak to ne, jdeme ještě do města. No, tady mám někde další pokračování, že jo. Musím se tady mám bavit. Bude to do Palace of Machines, tam se dostanu třeba, ale Inventor of Energy Barriers, takže mám nějakou vynálezce informovat o těch bariérách, no dobře, takže jdeme na základny, to stojí nic, tohle nic to nestojí, to obyvání se v základně hrdinu, to nic nestojí tedy, to je nádhera, když to přišlo na místě, to je celkem nákladné, ale samozřejmě, je tedy zabezpečně dobře, žádnou bobe, ano, rozumíme si samozřejmě. Takže very nice, krása, oh yeah. To je beautiful. Mm-hmm.
nejvíc beautiful to bude, až se mi naště ta hra. Takže co, třeba teď inventor? Jo, počkej, to bude možná on, ne? Jak se to jmenuje? Jo, tvé, ter, jo, tak to vlastně on. A co takhle úkol, že by tady byl? Řešení, ne, není? No. A já jsem to chtěl, jo, tady nějak... Tady je dotazníček, který... No, to se trošku změnilo. A jinak... A, řídící kolečko, líka tady... Tak nic. Co se má? Tady hrají, tady kosu v botách nebo co? No to nic. Takže... Jsem... Jo, počet úkol a... Podívat se do bedny na ty zbraně právě. Takže zbraně, co tady mám v tuhle za ty staré věci, jdeme zjistit. Ano, jasně, nice, chosen one. Ano, master. Yes, master. No, v pohodě, jasně, malé, dobrý. Ale hlavně... jdeme zkoušet tady tu zbroj. A tady ta zbroj, kde tady Lady Katarině, takže Lady Katarina ji tady má, tak teď bude lépe chráněná aspoň, no nádhera. A tady ty zbytečnosti dáme někam, tak to jsem rád. Tak musím podat ještě tady ty zbytečnosti. A ne, tady tuhle zbroj nechám. Boty dáme pryč. A tady ty zbytečnosti, to vypadá, to by bylo takhle tak. A je hlavně nutné, takhle, no, je nutné, že lidi Katarina tady ty meče má. A že jí dávajte bonus, ale je to důležitá věc. Že útočí na dálku, takže potřebuje nějakou zbraň na dálku, když to nějak vylepšovat. A samozřejmě k tomu by posloužily možná tady tyhle ty pistole. Takže já vyzkouším na tvé Katarině, jak by tím polepšila. No a no, tak ona by tím ztratila damage. Tedy ne damage, tu by získala, no. Ztratila by tím tady protection. To je blbé. No jinak, budeme pokračovat. A... jsem vyšlo třeba vyřešit nějak... To jsou esencí, tady ta esence, ta je celkem chutná, ale totiž 28 damage z reflektit, no samozřejmě to je esence, která umožňuje celkem solidně vracet damage. A to se dá tedy zapasovat u alchemistů, no a to jedno. Teď už nemám kam co dávat. Lady Katarina u sebe nemá náhodou nějaké věci, že bych jí tady... Na prsten, toto jí mohu dát tedy, výborně, tedy... Ty věci? Esence, fajn. Takže dáme teď tady zavřít okna a jdeme alchemist, tady je lavička zelená, tady jdeme tady napasovat esence, tak jestli to napasujeme tam, tak dáme to tam, a to jsem si mám tady, ale kolik tam jde, 20, no, tam chybí ještě něco málo, no, tak to nebudu dávat, no, ale dám tam něco jiného. Ta, tady dáme esence, připravím na ní a máme tady jasně, takže samozřejmě vypadá to, že tam to bude 20, ale tady to je 28, jak bych to mohl udělat? No jedině, kdybych tam chtěl napasovat Lady Katarina, to by se měl dobře, no. Ale hlavně musel bych pořídit ten rozšiřovač. Nějaký ten esenci kapacitátor, nebo co možné tam dát více esencí právě, že to navyše tady tu prázdnou čárku fialovou a ne, že to jako navyše ta esence přímo jako tu čárku jako tu, no, tu plnou čárku fialovou, že to jako, no, uvidíme ještě tady dále,
Jestli by bylo samozřejmě možné třeba tam ty esence nějak dát a jdeme asi teď cestovat mezi městy trošku. A jdu, samozřejmě to znáte ze SpaceX, který dělá to, že jdu získávat nějakou věc, no a prostě si to natočím, takže nedivte se, kdyby to třeba trvalo. Ono je to trošku štílené a já od toho klidně upustím. No, kdybych prostě schránil nějakou věc, tak mi rozumíte dozajista, že je to dost možné, že scháním ten rozšiřováč esencí, který chci dát do toho prstenu a já nevím, jestli ho tady bude mít, no prostě to nějak samozřejmě prostě nedoufám, že ano. Ale tak uvidíme jenom, jestli tady nějaký z těch obchodníků by tady něco takového měl, no tak to bude mít dole možná, ale počkej, já se podívám ještě, jestli by to bylo třeba něco, co třeba nějak určitě střílí. No jasně, Katarina by tady, no to by mohla, tak pěkné pistole by mohla získat jinak, ale jo, ale tak uvidíme, jestli by šlo, jestli něco dělat. Kolik, že stojí? Hodně. Ale zase to nevyšuji tolik, no hrdinou jinak. Lady Katarině, já se na to ještě podívám, protože já to potřebuji vědět. A samozřejmě Lady Katarina... Lady Katarina je na tom jak? Já to vidím, bo nepřijela, zase ztratila nějakou protekci. Tak, hlavně, že ten duch aspoň Lady Katarina, ona když... Jako tak úžasně dělat to, že to hrdinu doprovází, takže mu tak pomáhá, takže aspoň se vyhýbá těm nepřátelům, na tom přece nestojí, že by tam stálo střílela, no, že by držela nějak pozici, jasně, ale to je jedno, teď hlavně... Koukám, ten prsten, ten bych jí já jeho zatím nebudu dávat. Jdeme to dát tady, toho tady, jdeme na zpátek jinak, tak ještě je další možnost, že teď to tam bude, uvidíme, jestli to tam bude, teď nějaká esence je potřebná, nevím samozřejmě, nevím, ale, no, teďka ne. Já jsem se tady objevil. Aha, jsem tady nějaké laboratoři, úžasné. Dobře, takže jinak tady je to samozřejmě, tady znáte to tady. Tady je ten zvláštní stroj právě, se kterého ty esence jdou získávat, takže to je samozřejmě další možnost. Tady se hrdina vleze a objeví se právě tady. A teďkon, jak to bylo předtím, že jsem tam zmačknul. Takže tady to nějak... Potom tady používal, já nevím, proč to teďko nejde tedy, ale ten mechanismus je teď nějaký, byl provoz, ale co. Tady jsem to mačkal a ono z toho vždycky něco vypadával, ale teď to nejde. Tak co, nejde zase, no. No, to zase nejde. A jako co, má to použít něco? Pink portal. Tak nic na to nebudu používat. Jdeme teďkom krásně do města. Do města, tak. No. No jo. Město úžasné, město. A Borgova? No jo. Borgova, přiměrně na své náručí. A teď to je Borgova, to je... Borgova, ale Borgova, no, skrýš v Borgově, v kanálech, a to bude ono, jako chápu to, že prostě tady hluboko v těch stokách, že to je jako ta layer, no jasně, to je layer, takže v Borgově, v kanalizacích Borgovy. Apu, slaný kokaj, krysy, jak to jde, zápasy s krysem, až tady používám vzájem, no, nic. Co
co třeba teď kouknout, jestli tady u alchemisty bude ta esence, já bych ji samozřejmě vítal. A tady není esence, není esence, no, tak to se nedá nic dělat, ale co když tady bude ještě nějaký jiný obchod, no jasně, tam tady je ještě jeden obchodník jinak, tak uvidíme, jestli se to tady nějak hne, tady u tohohle, tady u toho. No jasně, maska je tady nějaká plynová, úžasná, no a tak marně lepší. A co to tam máš, ale? Tak prvníme prostě na nemáčku, že stojí. Tak stojí, tak to je drahý. No jo, tak ono to stejně tak, lina má 160... Cože? 166 tisíc má hrdina, no a tady to stojí, tady ten prsten, ten stojí. 83 tisíc, no jo, je to navýšení už 16 damage, takže to je prstenem, to je dobré, ale ještě by to mohlo být aspoň jako tu esenci, tak já se vrátím k tomu původnímu plánu, že jdu zase tu esenci schánět a samozřejmě, to vyzkoušet nějak vyřešit, jestli by to šlo. Ty si prodáváš něco? No nic, jo, a co tady? A to mám zrstování těch ability pointů, jasně. No, a jinak tady je zase obchodníčí, a nic úžasného tady jak není. No, tady konečně správná pistole, tady to stojí 18 tisíc, to stojí 22 tisíc, no tak to je přece levnější, jo, než tam ta předtím, tak je to levnější, jo, tak to bude dělat bez tak něco lepší, tak to. Ale už dlouho jsem tady nenarazil na nic lepšího, než co má hrdina teď, jak tady má ty dragonské, ty dražší šupiny, který je vybaven tím, a tím trofy, tak to je úžasné, to trofy, ty dražší šupiny, ty ho chrání, a nedávají mu nic záporného, to je velice dobré, a tak jako vymyslené, a to bude mít tady Katarina, který. Takže uvidíme. Tak. Dávám sem dobře. Ale ono to dává. No tak ono to dává. Jasně. Damage. Plus 5. Navíc. Vidíte, přišla na spoustu jasných věcí. Tak. To je škoda. No co. Aspoň. Já mám tohle třeba jestli bude k něčemu. No to je právě to. To přichází o tu protection. A tak dám ty pistole. Přijedete. Tak jinak. Co třeba. No tady ten. No dobrý nic. Tak prsten, ten je tady. A tak. Jdeme to udělat takhle. Takže. Já už tady zdržuju úplně strašně moc dlouho. Už tady začínám bojovat s nějakými projekcemi příště, s nějakými duchy příště spíše. No, takže vás zajímá. Že jste si věci. A tak ty esence, jdeme tam dát aspoň něco prostě. A pak se máš nějak udělám. Já ji tam nepotřebuji dál samozřejmě vyslovit tu esenci první, která mě napadne, takže na tom budu vyslovit trvat, jo. Jako. Já jsem to chtěl nějak promyslet, no ale prostě to nějak nešlo. Ale... co třeba? Jdeme to vyzvedat. A jo, ty accessory, jasně accessory, tam jdu dát něco na accessory, takže by nechal to dát zlato. Třeba reaction the cooldown spells. No, takže by rychleji si stěl na kouzla. 10 to je esence. A co třeba hitpoint regeneration. No jo, hitpoint regeneration, to by si regeneroval zdraví, tak jo. Tak dáme ten prsten tady. Ano, na jedno místo a esence tady nahoru. Jdeme tam dávat. Hitpoint regeneration. Škoda, že to není třeba nějaká silnější. Uvidíme.
Uvidíme. Jdeme ještě. Tak. A teďka ten prsten. Ale on je docela dobrý. No, ano, měli Katarině, ale pro hrdinu. Tady, jasně, tady je pro ní dobrý, no. Tak já nevím. Tak, ale jinak. Tady Katarině nám tady ten, co měl v hlasi. Takže. Ty jsem to udělal nějak špatně? Já jsem dělal nějaký snubák. Ale ne. Já jsem ho prodal, nebo kam jsem ho dal, no, tak ona se ho vzala, nebo co, nevím, že má ona, no. Tak já jsem vybavil Lady Katarínu a ono to bylo, že to, že jí to tak navýší jako jí, no tak dobře, takže to navýšilo tedy jí, dobře, tedy to tedy mělo navýšovat, tak se navýšilo Lady Katarině. A jo, tak to nevím, já bych jenom vyřešil tohle, že ty zbraně se by tady někam dál? Tak jo, takže asi to teď nemůžu najít nějak. Počkat. Takže to má ona. Jo. A já jsem chtěl srovnat ty prsteny, jestli by to šlo nějak udělat. Že tady ten prsten, se tady se jdem podívat, jestli by to ten hrdina měl nějak lepší s tím. A jak to, že ono to ukazuje, tady teď nějak úplně nějaké zvláštní kliky, háky. Tak jako když to dá za místo tohle prstenu, tak to má lepší, ne? Nebo to je, že to tady srovnává s těmihle sadami. Tak počkat, tady tohle to je k ničemu? Tak když to dám, tak to máme nosing, no jasně. Ne? Tak počkat, tak tady to okno zavřu a takhle to bude něco zobrazovat, když mu to dám. Jak to, že se takhle zobrazuje ta okna tak šíleně? Já mám ducha v počítači. Jak je to možné? Oh no. Ale tak jo, dobře, jo. Tak jdeme už do hry radši. Říká tady, já se to tím nebaví, jo. Jako teďko, my tady řeším blbosti. No jo, já nevím, co mě mají ničit. Tak, jdeme zase zpátky do boje, co vy na to lidi, bavíte se? A vím, že to je někdy až úplně pekelně zdlouhavé tedy, co můj dění hrdiny pohrát, no, to je můj dění samozřejmě. Proč třeba nenapíšete třeba něco do komentářů, ať si to přečtu aspoň, já si to přečtu. Nevím si všechno, pokusím se. No to jako moc nebude. Tak. Ajeje. Šakalileta se nám tu roztejkají. A cože to je povídající potrubí, jo? Teče jako. Povídající potrubí, oh yeah. To je asi nějaká krysa v potrubí. A zpívá si hello, hello, trpaslíci jdou. Co, Lady Katarina is all right? Yeah. Tak uvidíme, jestli vyšlo teď. Hele! Povídej si potrubí už sklapo. Zatopíme, ne? Takže jim je potrubí. Takže jim potrubí. Ty zase lupáčky potrubí. Nechceš jít skrz? Je tady zapíchnutý. Jo, takhle. A on tam byl určitě nějaký člověk, no, tak mi povídej o nějakém pečení pečiva na potrubí. No, dík. To jsem chtěl přesně vědět, tak. Takže. To třeba. Zjistí tady, kdo to tady něco povídá. No, dobrý, mám to natočený. Tak fajn, příště se tady podívám rychle, no. Co vyřešil tady? Přes den. Nebo někdo celé. Tam je dokonce nějaká další dimenze, no není to nádhera. Ale jinak.
konečně špatně, ano, rozšiřující se kolečko je tady, takže jdeme tady, tak. Tak uvidíme. Snad se tady něčeho dobereme aspoň. No jasně, nějaká dimenze je tady. Ale to jsem tady tu dimenzi ani nějak neplánoval, nebo... Jo, hideout, no. Jo, a to je tam z toho, jak tam hrdina, tam v té lokaci nastavoval nějak ty spínače, takže se mu tam otvíralo pořád něco jiného a on se toho získal ty esence a on si tady nastavil tady nějaký průchod, no tak to je šikulaté. Jako, nebo, je to aspoň moje verze, tak to ani nemá se, jak si chtěl přikonit. Nepoužívá samozřejmě žádnou hledajstovskou kostku, ale hledajstvo je tady jako tam, Hellraiserovské kostce. Znáte, že to bylo zvím? Já znám i dvojky hledající v kostce a za dokonce i kostku magii. Ale... jediný detail je ten, že Hellraiser je o magické kostce. A je velice, velice HR Geigerovský. Tím by bylo, kdyby to byla nějaká kostka magie samozřejmě. To je velice nechci. Magie z kostka, jak se stříl, počí. Říkal jsem, magie? Magie! Se by to chtělo spíše bylo. Ano, mám vědět, že by to bylo bylo. No jo, bylo. To je pochopení. Tak tam asi je, no. Tak co? Spojnější mrasovíky. Pohodě už. Bobe, hele, vrámu, spolučké vrámy. Mentální vrámy zvučí, opět výjde, no je. Tak to jsou výjde ty, které jste mentální vrámy, no. To jsou víly, to je zase mění víly, mentální vrána. To čítí. Bobe. Co s těm vránou budeš dělat? Brýte jak hlavně kudete. Taková vrána. Tedy víla. No, tohle vytváme tady asi o nějakých mojich dimenzích. Ano, řekněme si to. Tady ten strom, který vypadá jako kdyby na něj někdo házel 200 let atomovky. Ne, jako kdyby rostl 3000 let a udělal někam do strany, kde je prostě něco dobrého. A tam se zastavil. To by možná i šlo, oh yeah.
Máš? No, mám ještě připravené. Nebudu přebíhat. Bloodlands jedničku, Bloodlands... Neříkám. Dvojku ještě, ano. Bych to měl připravené. Takže si budu jsem si zavodil v nějakosti, kdybych něco takového vůbec natáčel. Bych do Bloodlandu nešel dříve, než natočím Quake a dvojku. A možná by připadlo v úvahu tedy natáčení Quake a dvojky, Marvel Singovi, anebo Darksiders. Možná bych nakonec někomu zlomil vás, ale třeba i natáčel ty Dark Souls 2. Samozřejmě bych poslal nějaké brány, které by pneumatiky pouštěly o někde ze vzduchu. Samozřejmě to je věcí mocná magie, co radši neskoušíte, je to moje jméno. No tak jo, je to větší, nepřátelé. Nice! To jsou kory, to jsou kory. Ale on to má jako kor, a dokonce jako napití vína. Kdy může pít i víno, to je úžasné. Kor prostě je úžasný. Tady je svatográl kurz, co nějaký, jo. To by si přát. With people, Mariše. Dobrá, se jenom se napijem na bitevním poli. Mage Steeple, já bych jim to bodal. Já bych jim to bodal. Tak. Uvidíme, jestli teď bude ještě nějaké pokračování, ale... Myslím, že to mluvil ten hrdina, on ten chlápek, jak s ním mluvil, já jsem se na to nekoukal, protože to je. A mě pokračování bude tady. Beggar King? A co umí Beggar King? Beggar King, Beggar King. Jo? A tak se s tím promluvím ještě, ne? Jo? Tak umím povídat. No já vím, že tady nějaký blý text, a co? Blý text. Je nějaký komiks. Co jinak? Je skvělé kytkuno. Je skvělé kytkuno a... Přesně se točí, tak to více zeptá. Možná bych mohl. Přesně natáčet asi já, ale ještě dám to ruko. Vypadá to, že tady už není jak na co potřeba co plnit. No, to díka tady asi zareval, ano, to dělá přehoj ty rozumku, vedy vypej. A, no, jinak. Uvidíme. Jestli... Třeba šlo i tady někam dál. To se začaly nejhorší sary. Víla útočí. Víla útočí, co je věste. To je extrémní fenomen. No, je základný. Ano, musím rozloučit. Musím rozloučit. Já jsem tady. Asi dohrá, protože ti konce. Lidi, já se musím k čemu přiznat, já jsem měl klíště. Já jsem ho měl někde schované, nebo možná měla sněženka. Možné to je. A ono totiž ze mě spadlo. A já jsem ji šlápnul a ono bylo velké jako Andrejš, tak jak jsem ho došlápnul, tak to vypadalo, jako kdybych páchal z úvěraždu. Ale to ne, to nic takového ode mě nečekejte. Hlavně, já bych proč jsem byl aspoň v té době tak unavený. Ale to už je dobré. A trochu celkrvé na zmar samozřejmě, to si musí ten člověk nějak vynahradit, takže já budu říkám odpočívat. A jinak... No, je to pravda. Lidi, já režim, že tady s vámi tím rozloučím. Ještě jedna hra, kterou bych natáčel, tedy, která připadá samozřejmě v úvahu, rozhodně.
tak to je Cliff Barker z Jerajcho. A jinak, ještě malé překvapko, Cliff Barker z Jerajcho, tedy ta hra, kterou bych natáčel, tak ta je tak nějak od tvůrce toho Hellraistera, protože Cliff Barker tedy toho Hellraistera právě vytvářel. Takže samozřejmě tam jako vystřídalo tedy to high-tech vybavení a to všechno možné, to co vidíte v té hře tedy. To samozřejmě vám doporučuji, až to budu natáčet, tak si koukejte, zatím jsem nic takového nenatáčel, tedy tyko v té době. A zase v té době, kdy mám třeba na Facebooku tady to video, tak je možné, že už tam to Cliff Barker se rejcho je. No a každopádně nebo to, že kdo zná Hellraistera, ví o čem mluvím, že prostě Cliff Barker má tady zvyku tam kombinovat samozřejmě ty úžasné věci. Samozřejmě to science fiction prvky, tedy ale rozhodně démony, tedy od ty jde, o takové ty různé tykoucí, různé brutální hnusné bytosti, samozřejmě tedy i které můžete vidět na těch obrazech, takové ty jakoby různě přicházející v ten stroj, tak zajímavě různě, takovými těmi různými háky a těmi čtvrceními třeba, tak to právě myslím. To Hellraistrovi samozřejmě takové bytosti se tam pohybují, ale pokud jde tedy o to Cliff Barker s Jerajchem, já samozřejmě vím, že tam takové bytosti budou také, a že potom o tom Van Helsingovi tedy bych něco takového asi trošku potřeboval trochu urazit. A pokud jde o to, že tedy ty speciální jednotky, že tam je třeba ten parapsycholog, nebo co to je nějaký ten polní psycholog, nebo co to je, panebože, co to mají ty mariňáci budoucnosti s těmi různými super zbraněmi, s nepovacími zařízeními a s tím vším možným, tak tedy to je hra, kde má tedy hráli k dispozici tedy tu svoji chatu, nebo jak se tomu říká, prostě jako tu družinu, že ano, těch supervojáků, a hned tam musí kosit ty démony, tak oni pak tam samozřejmě začnou dělat ty různé zapeklitosti. No, samozřejmě, já jsem říkal, že Matrix je o programátorovi na meskalinu, to si tak neberte, já vím, že třeba máte Matrix rádi a že třeba, když řeknu takhle, že třeba zase Hellraistr ohlavila mu na meskalinu, tak to berte s rezervou. A že samozřejmě Cliff Barker z Jerajcho, tedy už nějaké to finální rozuzlení tedy v té dnešní době, tedy, které se dočkalo nějakého toho zpracování, tak se máte na to těšit, no když tak tedy pokud tedy nikam dále to teďko nějak nespěje, tak samozřejmě doufám, že sledujete dále dokončení tady hry Van Helsing, jak to procházím skrz, no a tak prostě větší jednotku tady teďko nečekejte tedy jak, prostě Katarína je zatím tady takhle ten duch, ano, aha, very, very happy, oh yeah. A prostě to třeba více lidí bude v Cliff Barker z Jerajcho, no, tady prostě nejde vzít větší četu, třeba jako nějaký nekromant, tady prostě hrdina nemůže pohybovat s těmi svými vyvolanými výtvory, škoda, no, taky asi není nějak moc na to kouká, že jo, když prostě ten kostlivec třeba spadne tomu očálo tam teče, tak jsou nějaké ty kosti a oni bez tak nedokážou tak moc účinně zabavit, bez tak to je spíš jak nějaký bublinový, no, když tak komiks ode mě nějaký nečekejte. Takže lidi, když tak, jestli můžu čekat něco já od vás, tak když tak děkuji tedy, čekám od vás samozřejmě hodnocení, že mě budete nějak hodnotit, když tak, ale jestli nebudete, tak se na mě nezlobte, jestli jsem vás teď dostatečně nepobavil, tak doufám, že ten názor nějak změníte a že mě ohodnotíte. Když tak, já jsem Ranger, tady to je hrdina Bob a tady to je Katarina, takže hodnoťte lajkem, ozdívejte se komentářem, já si to přečtu, jestli budu moc. Nemám nějak moc co řešit teď prostě od vás moc, tady toho není. A když mi dáte odběr, děkuju. Za ten odběr vám děkuji když tak moc. A samozřejmě se vám pokusím nějak odměnit. Tady tak, že pro své odběratele snad něco vymyslím, když tak lidi.
ozvěte se třeba, co byste chtěli, abych natáčel za hru třeba. Uvidíme tedy, jak na tom budeme tady dále, co se týče Razer mi YouTube. Takže, lidi, Razer mi vynikající kanál, pamatujte, mějte se, když tak hodnete, tak já se tam loučím, tak se mějte, ahoj.